Jeho uvázání vyžaduje určitou praxi a zručnost, ale dá se to zvládnout. Nejprve vytvoříme smyčku, kterou přidržíme u ramínka háčku. Druhou rukou začneme omotávat. Smyčky si zároveň přidržujete pod prstem, aby se nepovolily. Konec vlasce prostrčíte smyčkou, pak už jen zatáhnout. Nezapomeňte, že vlasec by měl vždy vycházet před lopatkou, jinak háček nebude dobře fungovat.